Kabely a vodiče. Tématem této přednášky jsou materiály, které se používají pro vodiče a kabely v elektrotechnice. Na obrázku vidíte tři základní materiály, které se nejčastěji používají. Vidíte tam kabel CXKH 5x16 mm čtverečních, který má jádro měděné z mědi. Dále kabel AIKI je 4x16, který má zase jádro naopak z hliníku. A dále tam vidíte pásek FEZN 30x4. To je pozinkovaný ocelový pásek, který se používá například pro uzemnění. Pro nejčastěji používané materiály, a to pro měď, hliník a železo, si provedeme srovnání vlastností. Budeme porovnávat měrný odpor, hustotu, pevnost tahu, teplotní vodivost, teplotní kapacitu. Dále si uvedeme orientační cenu materiálu při nákupu, případně výkupu a další parametry a další vlastnosti. První veličina, která nás zajímá, je měrný odpor. Měď má podle tabulek při 20 stupních Celsia odpor 0,0178 ohm milimetr čtvereční na metr. Pro hliník je odpor 0,0285 ohmů na milimetr čtvereční a metr. A pro železo 0,098 přibližně na 1 metr a milimetr čtvereční. Ten měrný odpor nebo rezistivita taky závisí samozřejmě na teplotě. Proto pokud počítáme třeba v elektrotechnice u kabelu odpor, tak většinou se používá jiná hodnota. A to už hodnota, kdy se předpokládá, že ten kabel je ohřátý, a většinou se používá hodnota 0,0217. A pro hliník 0,0359. Jsou to hodnoty, když se podíváte na průřez třeba do tabulek, průřez vodiče, který má 10 mm čtvereční, tak z toho to můžeme potom odvodit, že se skutečně používají ty hodnoty. Předpokládá se ohřátý jádro na 70 stupňů a nějaká korelace průřezu, ne vždycky je tam ten průřez, který má být jmenovitý, tak jak to je v tom započítáno. Když to porovnáme mezi sebou, tak vůbec nejlepší měrný odpor, nejmenší odpor má samozřejmě měď. Já to tady budu značit třeba červeně. Takže tady určitě tomu dáme plus. A vidíte, že ten odpor je úplně nejlepší, tak tady dám dokonce dvakrát plus. Tady je taky velmi dobrý ten odpor. Sice je asi 1,6x menší, ale stále je to poměrně dobrá vodivost. U oceli ta vodivost je prostě už menší, je 5x menší než u mědi, 4x menší než u hliníku. Tak tady dám mínus, pokud bychom to měli porovnávat ty vlastnosti, takže určitě z hlediska měrného odporu je nejvýhodnější měď, pak hliník, případně pak železo. Ono ve skutečnosti to není tak úplně jednoduché, protože při vyšších frekvencích, při střídavém proudu se tam může projevit ještě skin efekt, který nám s tou hodnotou trošičku zamává. To si řekneme potom později. Další veličinou, kterou můžeme srovnat, je hustota. Hustota mědi, měď je velmi těžká. Hustota mědi, po staru měrná hmotnost, to by se měli používat, tak měrná hustota je 8960 kg váží 1 kubický metr. Hliník je mnohem lehčí, ten má hustotu 2700, znamená, asi 33x menší než hliník. Co se týče ocel je o trošičku, má menší hustotu než měď, přibližně asi 7850 kg na kubický metr. Tak zase, když porovnáme ty materiály mezi sebou, tak velká výhoda je určitě hliníku v tom, že má malou hustotu.
No a že když to uděláme nějakou konstruktní část, tak to v podstatě tíhově není zatížený. Měď má tu hustotu poměrně velkou, znamená, že ty zřiny jsou těžký, samozřejmě je to mechanicky namáhaný, i když potom samozřejmě má to určité výhody z hlediska zkratu, ale když se na to budeme dívat jenom mechanicky, tak na tom je v podstatě, já tam udělám jenom takovou, jako já tam udělám minus, u toho oceli taky minus, protože zase velká díra to není, když je to velmi těžké. Co se týče pevnosti vtahu, tak ta pevnost vtahu samozřejmě ty údaje, které tady budou udávat té pevnosti vtahu, berte jako s rezervou. Dal jsem to z různých tabulek, všude se to záží samozřejmě, jak je ten materiál zpracován, jaký má příměsi a tak dále. Tak by se ještě zpátky vrátil k té mědi. Měď, tady předpokládám, že to je elektrovodná měď, hrozně ten měrný odpor závisí na čistotě té mědi, tak předpokládám, že ta měď bude mít čistotu 99,95 až 99,99. Ale samozřejmě můžou tam být nějaký příměsi a tak dále, záleží, jak je to teplně zpracováno. Tak pevnost vztahu u mědi je přibližně 200 až 350 megapaskalů. U hliníku pevnost vztahu u drátu jsem nikde nenašel, našel jsem to u lan. U lan se udává ta pevnost vztahu přibližně 80 megapaskalů. A u oceli nebo u železa závisí samozřejmě na tom zpracování, co to je za typ, a tam se pohybuje ta pevnost vztahu od 140 do 500. Záleží, jak je to zpracováno. Tak zase, když to porovnáme mezi sebou, tak u hliníku ta pevnost, vidíte, že to je určitě nevýhoda. Není to moc dobré. Co se týče pevnosti u oceli, tam je to na tom oceli na tom velmi dobře, proto se samozřejmě taky používá jako třeba nosný materiál a tak dále. Měď má pevnost stavu celkem taky slušnou oproti hliníku. Udělám tam plus jenom takový menší plus. Ne moc velký, když to tady bude velký plus. To je velká výhoda. To samý tady jsem dokonce udělal dvojitý křížek, velká výhoda. Tak, další zážitost je teplná vodivost. Tak teplná vodivost, všechny ty tři materiály, nebo ty dva materiály jsou na tom celkem dobře, takže měď má celkem dobrou teplnou vodivost, taky se z toho samozřejmě dělají ty chladiče, 395 W na metr na Kelvin minus prvou. U hliníku je to 229, o trošičku horší, ale stále velmi dobrá teplná vodivost. U železa ta teplná vodivost není tak dobrá, proto samozřejmě ty chladiče nejsou ze železa, třeba kde potřebuje mít třeba nějaký elektronický prvky a podobně. Ta vodivost se udává řádově asi 73. Takže zase, když to porovnáme mezi sebou ty materiály, tak tady ty vodivosti jsou na tom velmi dobře. U hliníka taky můžeme říct, že to je z hlediska ty teplné vodivosti, je to velmi dobrý materiál. U oceli dám tomu mínus. Další je teplná kapacita. Teplná kapacita. Tak, teplná kapacita znamená, že kolik té energie se schová v jednom kilogramu, když změníme teplotu o 1 Kelvin. Tak teplná kapacita měří je 383. U hliníku je 896, ale pozor na to tady, aby vás to nezmátlo, že je to na kilogram, a protože ten hliník má malou hustotu, tak proto vlastně tady to číslo vyskočilo hodně nahoru. A teplná kapacita oceli je 450. Tak z hlediska teplné kapacity jsou ty materiály na to relativně dobře, takže dáme tomu určitě plus. Nelíp na tom samozřejmě měď, hliník, ale i ten ocel teplnou kapacitu nějakou to zvládne. Ta teplná kapacita je důležitá z toho důvodu, hlavně když potom, až budeme v dalších přednáškách probírat dimenzování při zkratu, to znamená, když nastane zkrat, tak to zřízení se ohřívá a musí se to vypnout, aby se prostě nepřesáhla nějaká dovolená teplota, a čím to má větší teplnou kapacitu, tím tam můžeme pustit ten zkratový proud delší dobu, nebo ten zkratový proud při dané době může být vyšší. Takže určitě u těch vodičů a kabelů ta teplná kapacita toho jádra má na to vliv a je to velmi dobrý. Nejlepší na tom, jak jsem říkal, je samozřejmě je ta měď.
ta měď má jednak samozřejmě velkou, velkou hustotu, což je na jednu stranu nevýhoda, a na druhou stranu to má prostě tu velkou kapacitu, to je z toho důvodu, že to má velkou hustotu, když to bude posuzovat teplný vlastností. Tak z hlediska teplných vlastností je to výhoda té mědi, z hlediska ta hustota, z hlediska mechanických vlastností je to nevýhoda. No a poslední takovou zásadní věc, kterou tady uvedu, jsou ceny. Tak ceny materiálu, nákupní cena mědi je asi za kilogram, ono se to každý týden mění pole ceny na burzách celosvětových, ale zároveň se pohybuje kolem 415 korun za kilo. Výkupní cena, když to dáme do sběru, tak je, když ta měď bude hodně čistá, bude hodně kvalitní, tak je 150 korun, ale někdy klidně dávají 100 korun. Záží, v jakém stavu ta měď je, jestli není pokrytá měděnkou, jak jsou to tlustý dráty. Co se týče hliníku, tak nákupní cena je asi přibližně 135 korun. A ve výkupu zase tak nejvyšší cena je asi tak řádově 50. Závisí na tloušce, už se to materiál. Co se týče železa, tak nákupní cena je asi 50 korun za kilo a ve sběrných surovinách můžou vykupovat tak maximálně za 6 korun za kilo. Jo? Takže tady vidíte, že ten poměr nákupní cena a cena ve výkupu v kovšrtu, tady je pomalu podíl 8, když to tady je podíl 2,7. Takže například, když tady si vezmu tady ten kus příponice, to váží, to je příponice 100 mm x 10 mm, tak tady ten kus, který je 30 cm dlouhý, váží 2,3 kg. Takže kdybych to dal do sběrny, nebo kdybych to koupil, tak tady ten kousíček stojí asi 954 korun. A kdybych to dal do sběrny, tak za to dostanu celkem i slušný oběd, tak mohl bych za to dostat 345 korun. Tak se potom nesmíme divit sbíračům kovů, že sbírají ty kovy. Ty ceny jsou samozřejmě orientační a jsou to ceny, samozřejmě ještě, když kupujeme ten kabel, tak samozřejmě tam ještě nějaká izolace, která taky něco stojí, takže samozřejmě ta cena není to cena jako za kabel, za kilogram, je to cena jenom v podstatě za ten vodivý materiál. Tady, když se na to podíváme, ještě jednu věc, tady kromě těch základních materiálů, jako měď, hliník a železo, když třeba potřebujeme nějaký materiál, který má větší odpor, tak použijeme třeba pro nějaké topné kabely, tak se používají různé odporové materiály. Odpor materiály. Na topné kabely. Na topné kabely se používá třeba chrom nikl. Je to slitina 20% chromu, 80% niklu. To má odpor, jenom pro informaci, přibližně to má měrný odpor 1,1 ohmu na milimetr čtvereční na metr minus prvou. Jo, to znamená, že to má v podstatě 60x větší odpor, než je odpor té mědi. Pokud se nám zase ten hliník, výkon cena je poměrně dobrý vodivý materiál, má to špatné mechanické vlastnosti, proto používáme lana alfe. Lana alfe, a u těch lan alfe, kdybychom to spočítali, tak to namáhání v tahu se řádově pohybuje, to sigma v tom tahu se pohybuje v rozmezí přibližně od 90 do 150 megapaskalů. Tak zná, že lana alfe jsou složeny jak z ocelových drátků, tak zeníkových drátků. Má to tu výhodu, že hliník vede proud a ocel zajišťuje mechanickou pevnost. Můžeme si tady udělat takové srovnání. Když jsme tady máme ty základní materiály, tak si můžeme udělat srovnání, řekněme, tří vodičů, které budou 100 metrů dlouhý. Vyberu si tři vodiče, které budou mít stejný průřez. Jednak vyberu si lano, který má průřez, je to jemně slaněný lano, má to průřez 50 mm čtverečních. Pak si zvolím
Hliníkový drát, který se používá na hromosvod, má to průměr 8 mm. A ocelový pozinkovaný drát FEZN 8 mm, který se používá na hromosvody. A srovnáme si ty parametry, kdyby to bylo 100 metrů dlouhý, mělo to ten průřez 50 mm nebo průměr 8 mm, když si to spočítáme, plocha S pro 8 mm je 3,14 krát 8 na druhou, lomeno 4 a dostaneme přibližně 50 mm čtverečních. A řekněme, že tím podičem bude protékat proud 100 A. Co se bude dít? Jaký to bude mít odpor? Takže v případě toho měděného lana to bude mít odpor 0,043 ohmu. Ten hliníkový drát 100 metrů dlouhý bude mít odpor 0,072 a ta kulatina ocelová by měla mít odpor 0,2 ohmu. Relativně malé hodnoty. Kolik to bude vážit? V případě mědi to bude vážit 45 kg, hliníku to bude vážit 13,5. U železa to bude vážit asi přibližně 40 kg. Pokud bychom to kupovali, tak vidíte, že ta měď bude stát, když to vynásobíme 45 kg krát 415, dostaneme 18 700 korun. Když to dáme do sběrny, dostaneme 6 800. Tady by to stálo 1 800 korun, 10x míň, taky samozřejmě 10x míň dostaneme ve sběrně. A pokud to bude ocelový ten drát, zaplatili bychom za to asi 2000 korun. Když jsme to dali do sběru, dostaneme za to 240 korun a budeme rádi. Poslední věc je, jaký by tam byly ztráty. Kdybychom tam pustili 100 A, což je taková proudová zatěžitelnost toho jediného kabelu určitě, tak v tomto případě ztráty, tady si můžeme dokonce spočítat objem toho materiálu, V se rovná, kolik to je, 50 krát 100 tisíc krát 100, takže z toho dostaneme, že to se rovná přibližně 0,05 kubického metru. Tady si spočítáme odpor, tady bychom spočítali hmotnost z těchto hodnot, co tady máme, a ty ztráty spočítáme RI kvadrát. Ty vzorečky jsou tady uvedeny. Tak pokud by tam teklo 100 A, tak na tom 100 metrovém vedení, na tom kusu toho drátu nebo toho lana, by bylo asi ztráty 430 W. V případě hliníkového toho drátu by tam bylo 720 W. A případně, kdybychom to pustili tím ocelovým drátem, těch 100 A, pardon, tak by tam bylo asi 2000 W, 2 kW ztráty. Takže tady vidíte krásný srovnání, proč pro vedení nemůžeme použít ocel, protože by tam byly hrozně velké ztráty. Tady taky vidíte další srovnání, že v podstatě ta měď je velmi drahá. To je v podstatě jako nevýhoda. Já to sem proto dám, že to nevýhoda, že ta měď je prostě velmi drahá. To je velká výhoda i toho hliníku, výkon cena. Ono ve skutečnosti, ocel je relativně levná, dám tomu plus, ale ono ve skutečnosti je to všechno složitý, se k tomu zpátky vrátím, protože tady máme sice činný odpor, ale když tam pustíme střídavý proud, tak tam vzniká skin efekt. A ten skin efekt způsobuje to, že ten proud teče po povrchu. Ten proud je vytlačený do toho povrchu. Takže my, když potom použijeme nějaký velký průřez, tak tady je to třeba průřez s kabelou, který má 300 mm čtverečních, tak v podstatě nakonec ten proud teče jenom po tom povrchu a ten vnitřek není využit. Jo, takže potom vlastně to je zbytečný vevnitř. Takže z toho důvodu ty velký průřezy už se dělají z hliníku a vyjde to prostě levnějš. Měď se používá pouze v těch případech kvůli skatovým účelům, že to má tu velkou tu teplnou kapacitu, tak aby nám to skatové vyhovil, tak místo hliníkového kabelu tam musíme použít měděný. Takže z toho důvodu se v podstatě ten hliník používá pro ty velké průřezy, protože ten proud stejně teče po tom povrchu. Tak, ještě si tady řekneme nějaké další vlastnosti těch jednotlivých materiálů. Tak co se týče mědi, tak u mědi je určitě výhodný to, že ta měď je tvárná, dobře se ohýbá, tvárná. Je tvárná jak za studena,
tak i za tepla. Dá se žíhat. Žíhání. Dá se pájet. Pájení. To jsou určitě výhody. Měď je odolná korozi. Odolná korozi. Na tom, což je určitě taky výhoda, že nám to prostě nerezne, i když samozřejmě někdy to může být problém, protože na té mědi se dělá takzvaná měděnka. To jsou zásaditý uličetany, které jsou na tom povrchu, mají to zelenou barvu, trošičku v některých chemických fabrikách to může být trochu problém, když tam potom je ta atmosféra, má nějaký jiný pH nebo podobně, tak pak tam vzniká problém, že ta měděnka se vůbec nedělá, musí se to naopak použít prostě zemníku. Ale tam většinou je to prostě, je to výhoda. Já to nebudu k tomu nic psát, protože je to na jednu stranu výhoda, na druhou stranu je to nevýhoda, že se to potom pájí, tak se ty vznikají tam přichrový odpory, musí se to očistit. Takže já tam udělám takovou vlnovku, spíš místo toho. Nevýhodou mědi je to, že se špatně odlévá, I to tváření nic moc. Proto vlastně, pokud to chceme odlévat, tak se vlastně používají slitiny mědi. Slitiny. CU. A to je buď bronz. Bronz je, když je tam hlavně cín tomu, když tam přidáme zinek, tak z toho vznikne mosas. To se naopak dobře obrábí, takže jsou to nějaké součásti vedení a tak dále, ty si odlévají nebo nějak zpracovávají, tak pak se to dělá třeba z těch slitin. Nevýhodou, takže teda mínus. Další věc je nevýhodou té mědi je to, že reaguje se sírou. To znamená, že to je problém, dám mínus, je to problém, když máme nějaké gumové kabely, tak v té gumě je síra, která s tím reaguje, tak proto se to musí buď se to, tady je nějaká folie navíc, nebo se ty drátky musí prostě podcínovat nebo postříbřit. To je nevýhoda. Další věc je vodíková nemoc. Vodíková nemoc, kdy se to sváří, kdyby se měď svářila nebo se nějak jako hodně bylo tam intenzivní tvář, jako tváření, nějaký ohýbání a tak dále, zastudena, tak vlastně tam proniká do toho, do té struktury toho kovu, proniká vodík, který tam rekombinuje na H2, vzniká tam voda, bublinky, páry a pak jsou tam prostě trhliny. Takže na to se musí dát pozor, na to existují speciální mědi, oxidant free, který vlastně nemají tu vodíkovou nemoc, takže to sváření není příliš dobré. Další nevýhodou té mědi, že tam vznikají korozivní články, korozivní článek. Jednak s zinkem, jednak se železem. Nemá se to rádo. Jo, takže to samozřejmě nevýhoda, pokud to nějak propojeme mezi sebou, musíme tam používat kopalové vložky. Takže to jsou takové základní vlastnosti mědi. Další materiál máme hliník. Tak zase, když si k tomu dáme nějaké další vlastnosti. Takže hliník určitě je tvárný, je tažný, což je výhoda. Tvárný, tažný. To je určitě výhoda. Je to odolné proti korozi, odolné korozi, ale ne v zemi. Což je výhoda, nerezne to a tak dále. Pokrývá se to oxidem hliníku. Oxid hliníku. Al2O3. Ten oxid hliníku samozřejmě pomáhá to, to je vlastně proto je to odolné proti korozi.
ale zase na druhou stranu vznikají tam přechodové odpory, což je zase problém. Takže já tady dám spíš jako vlnovku, aby jsme řekli, jestli je to výhoda nebo nevýhoda. Trošičku je potřeba dát na to pozor, že ten povlak toho hliníku se dělá v podstatě v rozmezí od kyselosti prostředí od 6 do 9. A pokud máme to prostředí moc kyselé nebo moc zásadité, tak se ten oxid hliníku tam neudělá. Proto samozřejmě v té zemi, když dáme, nemůžeme dělat zemniče z hliníku, protože v té zemi se ten hliník prostě rozpadne. Jo? Na to se musí dát pozor. Takže ten oxid, odolnost proti té korozi jenom v určitém rozmezí té kyselosti toho prostředí. Nevýhodou hliníku je, že je křehký, že se láme. Hlavně u malých průřezů. To je nevýhoda. Dobře se celkem sváří, dá se pájet, pájení, sváření. Samozřejmě musí tam být speciální postup pod ochranou atmosférou, ale jde to a celkem dobře. Takže určitě tomu dáme plus. Zásadní nevýhodou hliníku je mez tečení. Je tam mez tečení. Je tam nízká mez tečení. Znamená, že nám vlastně v těch svorkách ty vodiče se deformují, musí se pravidelně dotahovat, vznikají tam přechodové odpory. Proto u malých průřezů, v podstatě proto si ty malé průřezy nepoužívají, protože by se to muselo neustále prostě dotahovat. V současnosti minimální průřez, který se doporučuje u hliníku, je 10, výjimečně používá se to od 16 mm čtverečních výš. No a poslední, zase samozřejmě nevýhoda, vzniká tam korozivní článek, hlavně mezi hliníkem a mědí. To už máme v podstatě tady. Takže pokud propojeme dva různé materiály, musíme tam vložit nějaký třeba mezičánek, nějakou kupalovou podložku, nebo to musí nějakým způsobem ošetřit. Tak, poslední materiál, jo, ještě jsem k tomu hliníku chtěl říct jednu věc, že nemá úplně dokonalý ty mechanické vlastnosti. Pro hromosvody a podobně se používají slitiny hliníku, AL, různý dural a podobně, který má lepší mechanické vlastnosti, a pro hromosvod se používá slitina AL-MG-SI. A tady ten AL-MG-SI má mez pevnosti tahu 117 megapaskalů, takže vidíte, že to je o trošičku lepší než u těch lán. Poslední materiál, který se používá pro vodiče, hlavně pro hromosvody, pro uzemnění a tak dále, je železo. Co se týče vlastností toho železa, tak nevýhodou železa je koroze. Určitě to je nevýhoda. Udělám tady mínus. Proto se hlavně to železo musí buď se pozinkuje, to se používá od hromosvodářského materiálu, nebo se prostě pravidelně natírá, nebo se udělá speciální povrch, takzvaný atmofix, který vlastně, když to skoroduje, tak pak už to dál nekoroduje, takže ten materiál potom musí být silnější. Ocel se celkem dobře opracovává, takže určitě plus, výhoda, může se svařování, takže to je běžně zvládnuté, takže to je určitě výhoda. Nevýhodou, že to vytváří korozivní články, hlavně z mědí. Když se potká měď se železem, tak v podstatě ten ušlechtější kov, což je měď, rozpouští to železo. Proto se musí dělat různý opatření. Jako to je prostě proto nevýhoda. Tak. A teďka se ještě řekneme, čemu se ty materiály prostě používají. To železo a ocel se používá hlavně pro hromosvody jako nosný materiál pro uzemnění. Protože tam samozřejmě dochází k tomu, na to jsme tady
to budeme probírat později, ale lehce se k tomu dotknout, že samozřejmě ty, když prochází proud tím vodičem, tak je mu kladen odpor, a nejenom mu kladen činný odpor, ale je mu taky kladen ten zdánlivý induktivní odpor, znamená, že to má nějakou indučnost ten vodič. V případě, když je tam stejnosměrný proud, tak ta indučnost toho vodiče se neprojeví. Pokud tam máme 50 Hz, tak se nám to tam už jako projeví nějakým způsobem, ale projeví se nám to až u nějakých větších průřezů, protože u těch malých průřezů je mnohem větší je ten činný odpor, než je ta indučnost, ale řekněme od průřezu od 10 metrů vejš už se ta indučnost může projevit, takže samozřejmě třeba tady, když máme ten příklad toho vodiče, který má průměr 8 mm, tak ta indučnost na 1 metr je přibližně 2 mikrohenry, 2×10⁻⁷. Takže samozřejmě, když tam bude 50 Hz, tak samozřejmě ten odpor bude v řádově to bude prostě v miliohmech. Jo? Tady ten odpor, ať u měděnýho, nebo hliníkovýho, nebo železnýho, ten odpor bude stejný. A pokud tady nám vychází odpor 0,043 ohmů, tak samozřejmě ta indučnost bude třeba 0,0 pořád nižší. Jo? Ale prostě je malá. Ale v okamžiku, když třeba do vedení udeří blesk, a ten vodič vede bleskový výboj, tak bleskový výboj je v podstatě vysokofrekvenční výboj, to jsou stovky kilohertz, a pak se ta indučnost tam velmi projeví a v podstatě ten proud bude omezený především tou indučností. Proto samozřejmě pro hrubosvod používáme to železo, protože samozřejmě jestli je to ze železa, z hliníku nebo z mědi, v podstatě není jedno, protože tam nejde ani o ten činný odpor a jede tam po tu reaktanci. Ale o tom se budeme bavit potom někde jinde. Takže jenom tomu jako na úvod. Já vám tady pustím několik obrázků, aby jsme viděli, pro co se používá ta měď. Takže když tady pustím obrázek kabelů měděných, tak na tom obrázku vidíte, že měděné kabely nebo kabely, které se používají, nebo měď, která se používá pro vodiče a pro jádra, je prostě od těch nejmenších průřezů. Nejmenší průřez silového kabelu je 1,5 mm čtvereční, vidíte tam kabel Cyky je 5×1,5 mm, vidíte tam kabel Cyky je 5×16 mm, vidíte tam i větší průřez 3×70 plus 50 mm, vidíte tam i, používá se to i pro šňůry, ohebné kabely, vidíte tam těžkou šňůru, lehkou šňůru, lano, vidíte tam třeba i vodič pro pospojování CIA. Takže měděný jádra kabelů z mědi se používají pro všechny průřezy. Pro všechny průřezy. Na dalším obrázku vidíte ještě jiné použití mědi, a to jednak pro třeba v rozvaděčích nebo v rozvodnách, jako přípojnice, vidíte tady přípojnici 100×10 mm, vidíte třeba měděnou trolej, vidíte tam drát, který se používá, tady ten drát má CU6, to se používá pro hromosvod, hromosvodářský materiál se udává ne v milimetrech čtverečních, ale v průměru, takže ten drát má průměr 6 mm. Měděný dráty se používají i pro třeba pro vynutí motorů, vidíte tam drát, který má průměr 2 mm, který je opředen bavlnou. Takže zpátky můžeme si do té tabulky napsat, že ta měď se používá pro všeobecné použití. Všeobec použití. Pro všechny průřezy. Všechny S. Jak jsem říkal, největší průřez, nejmenší průřez je 1,5, největší průřez, co mám já tady k dispozici kabelu, je tento kabel s dvojitou izolací, který má průřez 300 mm čtverečních, to je ten kabel na 800 A. Největší jednožilový kabely se dělají o průřezu 630 mm, který mají dovolený proud asi 1300 A. Co se týče hliníku, tak zase na fotografii máte takový přehled, co se dá použít, které kabely používají jako jádro hliník.
Nejmenší pruze se většinou používá od 16 mm čtverečních. Vidíte tam kabel Aiky, je 4x16 mm, to se používá třeba na přípojky k domům. Vidíte tam závěsný kabel 4x16 mm, který má ještě ocelový lano, jako závěsný lano. Dále tam vidíte jednožilový vodiče, v současnosti to se používá pro všeobecný distribuční rozvod po ulicích nebo na přípojky AS 4x16 mm čtvereční a vidíte tam taky velký průřez hliníkového kabelu, který má průřez 3x240 plus 120 mm čtverečních. Takže zpátky se vrátím k tabulce. Tak u té tabulky si můžeme napsat, že se to používá tam, kde se používají velké průřezy, velké S od 16 mm čtverečních. A dále se to samozřejmě používá i pro další účely, další obrázek. Na dalším obrázku v podstatě vidíte jednak lana Alfe 16, Alfe 6 a 50 Alfe 6. Dále tam vidíte drát, který se používá pro hromosvody ALMGSI průměru 8 mm, zase u toho hromosvodářského materiálu se udává průměr. Vidíte tam zase tady ten drát, který má i izolaci na sobě a taky se to používá na přípojnice, třeba v rozvaděčích nebo rozvodnách. Vidíte tam přípojnici, hliníkovou přípojnici 50x5 mm. Tak zpátky tabulce, do té tabulky určitě doplníme ještě Alfe. Lana Alfe, tam se to hodně používá pro rozvod. Tak a na poslední fotografii vidíte, na co se používá ocel. Tak ocel se jednak používá, vidíte tam pásek 30x4 mm, to se používá na uzemnění, pospojování, přívody kromosvodu a tak dále. Dále tam vidíte ocelový drát od průměru 8 mm, který se používá na hromosvod. Ten se nepoužívá jako zemnič, protože jako zemnič se musí používat drát, který má minimálně průměr 10 mm. No a poslední tam vidíte Roxor o průměru 10 mm. To je vlastně materiál, z kterého se dělá třeba ocelová výstuž, která se může použít jako zemnič. Zpátky se vrátím k tabulce. Takže u tabulky ještě doplním k tomu železu nebo ocelu. To se používá jako nosná lana. Například u toho závěsného kabelu. Hromosvod. Uzemnění. Dále se to ještě používá, to tady žádnou fotografii nemám. Jako třeba jako kolejnice, vodivé kolejnice na vedení zpětného proudu, případně jeřábové troleje. Takže tady jsem při této přednášce udělal takový přehled materiálů, z kterých se dělají jádra kabelů a z kterých se dělají vodiče. Týká se to silnoproudných rozvodů. Co se týče slaboproudných rozvodů, sdělovacích kabelů, to bude tématem jiné přednášky. Tématem jiné přednášky budou i konstrukce těch kabelů, jak vypadají ty žíly, jak se konstruují, jaká je izolace. To je tématem, bude tématem nějaké další přednášky. Na závěr bych chtěl poděkovat společnosti LZ z Rotína, jmenovitě panu Václavu Roztočilovi, který mi poskytnul prostě vzorky na ukázku. Děkuji za pozornost.